Já mám k přírodě vztah tak trošku asi jako možná mývali pohané. Doufám, že tím někoho neurazím. Ale pro mě je to kontakt s něčím úplně bytostným, esenciálním, s něčím, z čeho jsme vyšli, a zdá se mi, že většina lidského neštěstí a smutku, ať už individuálních nebo kolektivních, má zdroj a prapříčinu v tom, že se člověk té přírodě moc oddálí. Ono je to klišé a ten totální návrat k přírodě už je pro většinu lidí něco nemožného, protože by vlastně popřeli sami sebe a svůj životní styl. Ale myslím si, že čím je člověk starší, tak tím víc k tomu tíhne. Já si vzpomínám, že mi můj muž kdysi dávno vždycky říkal, pojď, půjdeme někam do lesní boudy a odstěhujeme se tam a budeme tam žít. A já jsem říkala, tam bych ti teda nikdy nešla, to mě ani nenapadne. A protože ten svět, ten prostě jsem chtěla, aby byl můj, abych do něj patřila, abych byla jeho součástí. No a uběhlo, já nevím, těch 30 let a já mu říkám, hele, pojď, půjdeme do té lesní boudy. No. Docela chápu, že spousta lidí, kteří projdou nějakou velkou svojí životní etapou, takže nakonec končí jako poustevníci, jako nějaký asketi, filozofové, protože prostě to myhotání toho velkého světa a marnost toho všeho docela pochopili. No. Když se vrátím zpátky k tomu, k té přírodě a vztahu ke zvířatům, tak je to asi nějaká pudová a emocionální záležitost, protože když si vzpomenu už na dětství, tak ta moje touha a inklinace ke zvířatům byla vždycky a dlouho jsem si musela probojovávat, aby byla naplněná. Já vím, že třeba když jsme byli v 7. třídě, tehdy se jezdilo ještě na bramborové brigády, tam traktorista vyoral myší hnízdo. Máma byla mrtvá a zůstaly tam malinký myši, který byl asi takhle velký holý. A já jsem si je vzala domů a krmila jsem je mlíkem z lahvičky pro panenky. Potom přišli křečci a potom už teda konečně kočky, bez kterých by to nešlo. A to všechno bylo, to byla prostě ve mně nějaká citová potřeba. A vím, že si i v mý rodině původní mysleli, že z toho vyrostu, ale to vůbec není pravda. To, když v člověku je, tak je jedno, jestli je vám 6 nebo 60, to je furt stejný. A jaký byste chtěla být zvíře, kdybyste si to chtěla vyměnit? Některou ze šalem kočkovitých. Kočky, ať už malý, velký, mě naprosto fascinujou. A asi bych chtěla být nějakou velkou kočkou, protože těch se zase všichni bojejí, jak tomu jsou současně elegantní sví. Takový leopard je nádherný, ale to už bych nebyla tak vyběravá. Lvice by taky nebyla špatná.